Společně si projdeme, jak správně navrhnout zateplení šikmé střechy, jak navrhnout správnou tepelnou izolaci, jak navrhnout tloušťku a typ tepelné izolace, na co si dát pozor při realizaci parotěsné a vzduchotěsné vrstvy, případně jaké chyby můžou vzniknout při realizaci. Doporučená tloušťka zateplení z hlediska legislativních požadavků je přibližně 260 mm. Celkovou tloušku ovlivňuje samozřejmě i vliv krokví, jenž jsou drobný tepelný most. V případě, že se bavíme o nízkoenergetických či pasivních domech, bavíme se o vyšších tloušťkách a to v rozmezí 280 až 420 mm. Pro zateplnější kmé střechy jsou ideální minerální izolace. Rozlišujeme základní dva druhy. Jsou to skalné izolace a čedičové izolace. Skalná izolace se dodává v rolích, je komprimovaná, Můžeme si nastavit vždycky uřezat jenom kolik potřebujeme. Čedičové izolace se prodávají v deskách, nejsou komprimované, za to mají větší pevnost, lépe drží mezi krokvemi a zlepšují požární odolnost celé konstrukce. Teplnou izolaci musíme v první řadě vybírat podle její účinnosti, tedy podle parametru součinitel teplné vodivosti. Tady ten parametr se značí lambda, a kdybych bych to měl zjednodušit, tak čím menší hodnota lambda, tak tím lepší účinnost ta tepelná izolace má. Když se budeme bavit o našich teplných izolacích, tak kvalitní výrobky kvalitní teplné izolace mají lambdu nižší než 0,035. Kvalitní výrobek tepelné izolace poznáme tak, že má na svém obalu uvedenou etiketu, kde kromě součinitele tepelné vodivosti jsou uvedeny i další parametry, jako je například jeho název, rozměry nebo tlouška. A podle údajů na etiketě můžeme dohledat i další technickou dokumentaci, jako jsou technické listy nebo prohlášení o vlastnostech. Pro zateplení šikmých střech je ideální tepelná izolace, která drží svůj tvar, nesesedá, snadno se řeže a nekouše. Naopak nekvalitní tepelné izolanty mají tendenci v konstrukci sesedat, nedrží svůj tvar a mohou vypadávat z prostoru mezi krokvemi. případě zateplení šikmin u novostaveb máme ten luxus, že nejsme limitováni stávajícím stavem, to znamená, že si můžeme vybrat, jaký chceme druh zateplení. Základní typy zateplení šikmých střech jsou nadkrokevní izolace, naším systémem XTRAM, případně taková ta klasika zateplení mezi a pod na no to jsou systémy od výrobců sádokatonových systémů, případně náš systém DoubleTRAM, No a poslední možností je nezateplovat šikminu vůbec, a to, když třeba nechceme v této fázi stavby zateplovat, případně chceme tam jenom skladovat na té půdě nějaký, um, nějaké věci a proto zateplíme jenom podlahu půdy. Při zateplení podkroví se musíme nejdříve zodpovědět na dvě otázky. První otázkou je, zda v tom podkroví chceme bydlet, zda ho chceme nějakým způsobem využívat. Druhou otázkou je, jakým způsobem chceme provést zateplení, zda si zateplení budeme provádět své pomocí, nebo to necháme na realizační firmě. Pokud se rozhodneme pro variantu, kdy podkroví nebudeme využívat vůbec, tak stačí na plochu podlahy rozvinout teplnou izolaci, kterou z horní strany ochráníme difuzně otevřenou folí, která chrání teplnou izolaci před prachem a vlhkostí. A pro tuto variantu je například vhodný výrobek Izover Uniroll Profi nebo Izover Domo Plus. V případě, že máme v plánu využívat půdu jako skladovací prostor, tak bych doporučil náš systém Izover Step Cross. Tento systém vlastně zamezuje teplným únikům z obytných prostor, které se nacházejí pod půdou a zajišťuje vlastně pochůzí plochu, která se dá využívat jako úložiště například sezónních věcí. V případě, že se jednou rozhodneme využívat podkroví i jako obytný prostor, tak je možnost systém Isover Cross rozebrat a veškerý materiál, vlastně veškerou teplnou izolaci použít na zateplení šikmé střechy. Zateplení půdy systémem Step Cross se hodí i pro variantu, kdy plánujeme obývat podkroví až v budoucnu. Jako příklad mohou uvést situaci, kdy rodina s malými dětmi využívá pouze první podlaží a využití půdy plánuje až do budoucna, kdy se tady v tom prostoru mohou vytvořit dětské pokoje. Systém Izover Step Cross je jednoduchý na realizaci, takže ho zvládne každý zručnější kutil. V případě, že se rozhodneme využívat podkový pro bydlení, musíme si podkový zateplit. A pak se nabízí otázka, jestli dokážeme podkroví zateplit své pomocí, případně pro nás bude lepší objednat si realizační firmu. Pokud se rozhodneme pro realizační firmu, máme několik možností zateplení. Aktuálním trendem pro zateplení šikmých střech je zateplení nad kokvemi. V Izoveru proto máme systém Xtran, což je certifikovaný systém nadkokevního zateplení. Tento způsob zateplení má spoustu výhod. Jedna z těch výhod je, že veškerá teplná izolace je až nad krokvemi, tudíž nám neubírá prostor v podkroví. Díky tomu i vidíme dřevěné prvky, krokve, bednění, což je i vlastně designový prvek. Další výhodou je, že tyto dřevěné prvky jsou pěkně v teple a v suchu a nehrozí degradace dřeva. Zateplení šikmin lze také realizovat takovým tím klasickým zateplením, vložením izolace mezi a pod krokvemi. Tento způsob zateplení je velice rozšířený, nicméně poslední dobou naráží na své limity. Bavili jsme se o 280 až 420 mm a vytvoření takové podkonstrukce pro takovou tložku izolace již je vlastně technicky velice náročné. Proto jsme v Izoveru vymysleli a přišli jsme s certifikovaným systémem Izover Double Tram, jenže nám umožňuje vkládat teplnou izolaci až do tloušky 500 mm. Systém DoubleTram je vhodný pro ty, kteří si chcou nejvíc práce udělat sami své pomocí. Lze totiž tento systém rozdělit na dvě etapy. První etapu zvládnete sami své pomocí, protože se jedná o samotné zateplení, to znamená nastavení krokví, vložení izolace a nalepení parozábrany. V druhé fázi již potřebujeme odbornou firmu, která vlastně vytvoří samotný sádrokartonový rošt a sádrokartonové desky. Při výběru správného řešení pro rekonstrukci a zateplení šikmé střechy můžeme vycházet ze stejných principů, které jsme zmiňovali před chvílí u novostaveb, ale je důležité zaměřit se na nějaké konkrétní detaily a vycházet ze stávajícího řešení a stávajících možností, které nám řešení umožňuje, zde bych zmínil například únosnost střechy, sklon střechy, vzdálenost jednotlivých krokví a stávající skladbu střechy. Při rekonstrukci zateplení mé střechy je důležité si položit otázku, zda budeme sundavat nebo nebudeme sundavat střešní krytinu. V případě, že střešní krytinu budeme sundavat, tak bych doporučil náš systém Isover Xtram. Tady ten náš systém Isover Xtrem je vhodný i pro variantu, kdy plánujeme v podkroví bydlet až v budoucnu, protože vlastně tím zamezíme tomu, abychom krytinu museli sundávat dvakrát a vznikaly nám tak více náklady. A systém Isover Xtrem je vhodný i z toho hlediska, že během rekonstrukce střešní konstrukce je možné v podkroví bydlet, protože se do konstrukce nezasahuje ze spodní interiérové strany. Při rekonstrukci zateplení šikmé střechy musíme zkontrolovat stav jednotlivých vrstev ve střešní konstrukci. Pokud je bednění, letování a difuzně otevřená folie v bezvadném stavu, tak můžeme zvolit i variantu mezi- a podkrokevního zateplení. Zde máme dvě možnosti, jak k zateplení můžeme přistoupit. Buď použijeme krokové nástavce, kdy se teplná izolace vkládá mezi krokové a tyto krokové nástavce, nebo druhou variantou je náš systém Isover Double Tram. Aby zateplená konstrukce dobře fungovala, je potřeba mít kvalitně udělanou vzduchotěsnou a parotěsnou vrstvu. Je potřeba zabránit vstupu vlhkosti do zateplené konstrukce. Tato vlhkost totiž může napáchat spoustu škod. Tím, že tam může voda skondenzovat, můžou tam vznikat plísně, případně dřevokazné houby. Bavíme se o vzduchotěsné a paročné vrstvě, což si můžeme představit jako fólii, která je na vnitřní straně zateplné e, konstrukce. Tato parotěsná vrstva musí být kvalitní a zároveň kvalitně udělaná. Pro představu v pasivní domě, kde máme řízené větrání, můžeme vyměnit maximálně 60% objemu vzduchu za hodinu. Proto je důležité mít celou vzduchotěsnou obálku kvalitně udělanou. V běžných objektech i staršího data dochází k výměně vzduchu přibližně 3 až 5krát za hodinu, to znamená daleko větší objem vzduchu. Tento vzduch musíme znovu vytápět a to nás stojí samozřejmě energii. Tím, že máme kvalitně udělanou vzduchočasnou obálku a máme řízené větrání, dokážeme ušetřit až 25 energie. Parobrzdy i ze mají tu chytrou funkci, že během roku mění své vlastnosti v závislosti na vnějším počasí a na vnějších podmínkách. V zimním období tato folie funguje jako parobrzda, to znamená, že nepropouští vlhkost a vodní páru směrem do konstrukce, kdyby vznikalo riziko kondenzace, a naopak v letním období se pory parozábrany otevřou. Tím se stává vlastně difúzně otevřenou folí a umožňuje vysychat případné kondenzace i směrem do interiéru. door test slouží k tomu, abychom zjistili, jak hodně vzduchotěsnou a parotěsnou vnější obálku budovy máme. V podstatě je dobré udělat tento test ještě předtím, než zaklopíme jednotlivé konstrukce sádrokartonem, tak abychom mohli odhalit netěsnosti a chyby v této parotěsnící a vzduchotěsnící vrstvě. Blower door test realizujeme tak, že v objektu vytvoříme buď přetlak nebo podtlak 50 paskalů. Změnu tlaku v objektu zajistíme pomocí blower door testru, což si můžete představit jako přístroj s velkým ventilátorem, pomocí kterého se do interiéru hání vzduch a ten zajišťuje právě přetlak 50 paskalů. Pokud jsme nuceni zvýšit výkon blower testru, tak to indikuje to, že ve vzduchotěsné obálce budovy jsou netěsnosti a chyby, které je nutné dořešit. Chyby v parotěsné vrstvě můžeme najít tak, že jednoduše chodíme po stavbě s měřákem nebo vyvíječem kouře a zjišťujeme tak, kde se jednotlivé netěsnosti nacházejí. Tyto chyby ve vzduchotěsné obálce můžeme napravit tak, že je přelepíme nebo zatmlíme. Jednou z nejčastějších chyb při realizaci zateplení je vznik mezer mezi dvěmi napojenými izolací. Je to způsobeno například špatným doměřením izolace. Izolace je pružná, můžeme si doměřit třeba o centimetr a půl víc, ale když to neuděláme, tak nám pak vznikají mezery. Je to mezera mezi dvěma deskama, je to mezera mezi izolací a krokví, v případě dvou vrstev je to třeba nepřeložení spár. Všechny tyto chyby jsou tepelným mostem, což se může pak projevit na povrchu zateplované konstrukce. Nám vzniká plíseň či kondenzace a to vlastně nechceme. U parotěsnící vrstvy, kromě řešení parozábrany v ploše, se musíme zaměřit i na kritická místa, na konkrétní detaily, jako jsou prostupy elektroinstalací nebo nějaké další prostupy, které vedou skrz parozábranu a skrz střešní konstrukci. Tyto místa je důležité vyřešit tak, aby byly dostatečně vzduchotěsné a parotěsné a toho můžeme docílit pomocí speciálního tmelu nebo lepících pásek. V případě dotazu na zateplení šikmé střechy nebo řešení parotěsnící vrstvy se můžete obrátit na naše Centrum obchodní a technické podpory, případně můžete psát komentáře dolů pod toto video.